lidi, tady máme pak baby pump track. Hnedka rovnou ukážem. S dovolením. Kolik bacha. Jeden jsme si teďka projeli. Jestli chcete, můžeme ten drop ještě jednou udělat tak pro mě. A jako jdem. Jdem. Tak. Tady jedem. Nemůžeme moc zapadit. Nemůžu downhillovou trať. I zarostla. No, baby downhill. Ten pomtek můžu klidně projet ještě zadem. Ten se dá taky projet. Jako. Jeden. Hop. Tak. No a pak tady mám ještě něco, když se mi dají takový schody. To je jako taky takový drop. Hop. A tady prostě všechno. Lidi. A ještě jednou dáme ten drop. No. Tak, lidi, čau.